Montag lieben Klausen Globen. Tady je. Čau, já jsem Indra. Čau, Radek. Ahoj. Tady maminka drží palce. Schovaný, jo? Výborně, jo, ahoj, já jsem Indra. Budu skákat s Radkem ze 4 km. A jsme na letišti v Mladé Boleslavi. Budeme skákat z letadla, vy to víte, že jste se proto přišli podívat. Radku, řekni mi, jak se ti to stalo, že jsi skákal z letadla. No, vyhrál jsem to vlastně v jedný soutěži, asi před rokem. No. A náhodou jsi to chtěl, viď? Náhodou jsem to chtěl. Nebo to, jestli to není tak, jako že jsem to vyhrál, tak to teda budu utrpět, ne? Ne? Není to tak. Já jsem to vykládala, že jsem doufala, že jako na to zapomene časem a... Ne, nezapomněl. Nezapomněl. Tak jdeme na seskok. Dneska je pěkně, trošku fouká, je tam trošičku chladno, je září. Dneska je 2.10.2010. Tamhle máme jedno. Co? Jo? Dobrý.
taky. Čau. Čau. Jsme tady zpátky. Ukáží. Ne. To je super. Dobrá ráda. Když tam se kutel v televize, jo? Teďka jsme si jako dělo odpichli, jako že teda, no. Zaplať mámu, kolik se dítě vzal teda Lukáš, jo? Tak, vydáte dobře. Haha! Všichni jsme chytli do paráku. Tak, dobrý. Můžeš se posadit? Postavit, jestli můžeš? Tak to, jsme tady. Takže Radku. Gratuluju. Díky. Ale to dobrý. Dobrý. A jak jsem říkal, pojďte to zkusit taky. Jo, jasně. Tak čau. Čau. Come true.
just work here, but I wanna fuck it!